Je krásné slunečné pondělí z Tábora. Zdravím všechny příznivce šachu z našeho webu www.sokolta.cz. Dnešní video bude tak trochu motivační. Šachová bohyně Kajza nám nadělila v nejbližších dnech či týdnech velice zajímavé události, jak na mezinárodní úrovni, tak na té národní, tedy myslím soutěží družstev. Tak si to pojďme stručně projít. Asi jste zaregistrovali, že se blíží mezinárodní mistrovství Spojených států, jak v kategorii mužů, tak v kategorii žen. Dokonce i Česká republika má zástupce, je jim tedy Katka Němcová, i když tedy má americké občanství, tak přesto si dovolím říct lidově, že to je Čech jak poleno. Takže uvidíme, jak si povede mezi ženami. Co se týká mužů, tak tam je jasné, že favorité jsou tedy Fabiano Caruana, Wesley So a Hikaru Nakamura. Já jako, řekněme, už trošku veterán jsem velmi zvědav a budu fandit Gatovi Kamskému. V ženách je to asi jasné, tam budu držet palce Kateřině Němcové, i když samozřejmě favoritky jsou tady trošku jiné ženy. Takže to je mistrovství USA, které začíná ve středu. Přejdeme na národní úroveň, tak zde finišují soutěže družstev. Začneme tedy od extraligy, která Jihočechy příliš nepálí. Máme tam víceméně zástupce pouze v jednotlivcích. Například mezinárodní mistr Standa Cívka je členem, a teď nejsem jistý, myslím, že Tatranu Litovle, ale nejsem si 100% jistý. Tento víkend bude tedy v Brně probíhat závěrečné trojkolo, no a jsou zde dvě zásadní tajenky. První je vidět hned tady v křížové tabulce, je to boj o titul, který se tentokrát redukuje pouze na dva týmy. První novoborský Eška, což je bezesporu hlavní favorit, ale pak výstaviště Lysá nad Labem, která momentálně je první, ale má samozřejmě o zápas víc. Každopádně v sobotu jsem zvědav, jak dopadne přímý souboj těchto dvou aspirantů na titul a mám takový pocit, že Novoborský bude muset v zápase vyhrát, protože i to skóre je tady příznivé pro výstaviště. I když tedy, jak říkám, má o ten zápas míň, tak předpokládám, že i kdyby vyhrál nějakých 6-7-1 třeba, pořád bude mít to skóre horší, takže v tom vzájemném zápase bude muset pravděpodobně zvítězit. Novoborský je samozřejmě favorit, ale výstaviště Lysá nad Labem je takzvaně v laufu, takže nechme se překvapit. No neméně zajímavý je boj na druhé straně tabulky. Když se podíváte, tak skutečně šachová bohyně Kajza to nemohla lépe zařídit. Tady ta křížová tabulka je naprosto prázdná. To znamená, že všechny týmy, které jsou ohrožené sestupem, především teda Lokomotiva Brno a Tatra Litovel, to je bezesporu, samozřejmě i druhý brněnský tým, ale myslím si, že ještě ani Frýdek Místek, Uničes, možná Lysá nad Labem s 8 body nemusí mít ještě tu extraligovou příslušnost jistou. Takže to bude velice zajímavý trojboj, řekněme, protože se jedná o trojkolo, tak trojboj mezi těmito týmy. Uvidíme, jak to dopadne. V první lize je zaděláno též na srandy kopec, já to hned najdu, tedy první liga Západ. Tady chybí taky poslední kolo a zde už tedy Jihočeši zástupce mají, je to tým QCC České Budějovice, kde tedy i moje maličkost občas přispěje svou troškou do mlýna. No a v posledním zápase se Budějovičským podařilo zvítězit na Smíchově, což byla víceméně povinnost, ale to je Pankrác rozcupoval Grob Praha 7-1, tady vidíte výsledek, a tím pádem je tedy situace, kde Budějovice mají 9 bodů, Pankrác 8 a v posledním kole si to rozdají mezi sebou. Budějovice mají dvě mikrovýhody, jedna je ten bod a druhá je teda výhoda domácího prostředí, což v šachu hraje takovou roli jako například v hokeji, fotbale a podobných sportech. Uvidíme, já samozřejmě pevně věřím v to, že v České Budějovice zachrání, ale bude to tedy souboj nervů. Jdeme níž. Ve druhé lize se blíží též závěr, druhá liga C, takže tady máme jako eminentní zájem, protože tady hraje Sokol Tábor, tedy jehož jsem kapitánem, chybí poslední kolo, jak vidíte z křížové tabulky, budeme hrát s týmem TJ Sokol Praha Vršovice, který se v minulém kole zachránil, má 13 bodů, takže on bude hrát naprosto bez nějakých nervů.
My doufám, že budeme hrát též v klidu, ale přece jenom je tady ještě teoretická možnost sestupu, jak vidíte. Máme 3 body náskok na Lisou nad Labem, máme 2 body na skóre, takže matematika je jasná, remíza výhra nám zajišťuje zachování ligové příslušnosti. Při prohře budeme muset sledovat, nebo respektive budeme muset napjatě očekávat výsledek zápasu Prachatice-Lisa nad Labem D. Prachatice teda hrajou doma, to může být mírná výhoda, že tedy hráčům z Lise se tam nebude chtít kodrcat, uvidíme. Uvidíme, je to opět otevřené, tady ty šance na záchranu jsou vysoké, ale jak říkám, nechci to zakřiknout, budeme si to muset ještě uhrát. Sestupujeme níže, první divize. Tady si dovolím tvrdit, že situace je asi rozhodnuta. Přeci jenom ten zásadní zápas Sokol Tábor Hraničák Horní Stropnice dopadl pro náš tým neslavně. Prohráli jsme 2,5, 5,5, to už jsem tady jednou komentoval. Takže chybí poslední kolo. První dva týmy, jak vidíte, se oddělili od dalšího vlastně středu tabulky. Takže je jasné, že tyto dva týmy už mohou jedině postoupit. Hraničář Horní Stropnice bude hrát doma s Bechyní. Sokol Tábor, myslím, že jede do Písku hrát s týmem DDM Písek. Tady je otázka, který soupeře těžší, lehčí. Já myslím, že to je tak na podobné úrovni. Už si nemyslím, že se něco změní. Teď si myslím, že Hraničář Horní Stropnice už si ten zápas pohlídá a už ho dovede tuto sezónu, nebo dojede takzvaně na vítězné euforii a oslaví postup do druhé ligy. Sokol Tábor se bude muset pokusit příští rok o reparát. Co se týká spodních částí tabulky, tak tam už je situace taky jasná. Strakonice B a Šachklub sestupují. Ostatní týmy by měly být zachráněné. Samozřejmě je tam možná ještě trošku, pokud by teda, nedej bože, jsme sestoupili z ligy, tak pak asi by sestupovali 3 týmy, nebo já nevím. Jo, takže tam by ještě nějaká teoretická možnost asi byla. Doufejme, že to nenastane. Prostě Strakonice B, Šachklub tady sestupují celku jasně. No a poslední jakoby soutěž, o kterou se chci otřít, tak je druhá divize. Ta už skončila v sobotu. Pro nás trošku neslavně, protože Sokol Tábor C ještě 2 kola před koncem byl na jasné postupové pozici. Prohrál se Šachklubem Písek, který ale jako v této soutěži je bezkonkurenční. No a v sobotu došlo k přímému souboji Sokol Tábor CZ Strakonice C. No a náš tým prohrál 5-3, to už jsem komentoval ve svém článku posledním, takže tady postupuje Písek Strakonice. Strakoničtí si myslím, že jsou rádi, protože vymění v první divizi své kolegy z B týmu, takže tam se de facto jakoby nic nestane. Prohodí písmena asi a bude to vlastně stejné. Sokol Tábor C, přestože teda nepostoupil, tak si myslím, že letošní sezona byla z jeho strany vynikající. Tak, pokud se podíváme na skupinu o udržení, no tak tam už nějak ty karty byly rozdány celku jasně, si myslím. Poslední kolo nic nezměnilo, takže Spartak Počátky a Royal České Budějovice by tuto soutěž měli opustit a jít níž. Samozřejmě ve všech soutěžích říkám, by měli sestoupit nebo by měli postoupit, protože nikdy to není jasné, že jo. Viz třeba loňský postup Tábora B do ligy, který se neuskutečnil, protože vlastně na to nemáme lidi a podobně. Nebo kapitáni usoudili, že na to nejsou lidi a tak dále. Takže to je všechno, vážení přátelé. Já myslím, že v nastávajících, dejme tomu 14 dnech, no určitě v 14 dnech se máme na co těšit. Ti z vás, kteří budete diváci ve všech těchto věcech, o kterých jsem mluvil, tak držte palce Táboru, tedy pokud jste příznivci táborského šachu. No a ti z vás, kteří jste přímí účastníky, tak vám přeju, aby jste zabodovali v těch posledních zápasech a aby tedy ty soutěže dopadly dle vašich nějakých představ. Takže mějte se krásně a někdy příště nashledanou.